Takže po zápase Jiskra Domažlice v Rokycanech, kdy prohrála poslední přípravní utkání 3-2, mám na kameře Jiskra TV kouče Benfiky Martina Šabrika. Martine, první otázka míří k letní přípravě vůbec k mužstvu. Jak jsi byl spokojený s letní přípravou a docházka na tréninky a celkově vůbec herní projev svýho mužstva? Já s ním moc spokojený nejsem, protože ta docházka nebyla úplně ideální, bylo to lidí zraněnýma. Ty se nám bohužel nevyhnuli v té letní přípravě. Bohužel dva hráči se na to tak trošku vypadli na tu přípravu, takže... To byl kdo? To byl Dufek a Major. A proč se tak stalo? Nechtějí chodit? Asi tam už není ten zájem, který jsme od nich čekali a bohužel to zdali, takže... Takže jsme minus ty dva kluci, plus teď se nám trošku nahromadili zranění. V týdnu tam byli kluci v zaměstnání, takže ta docházka nebyla úplně ideální. Na jednu stranu je to teda krátký ta příprava. Jasný. Letní. Prostě nebylo to úplně ideální, nevím. Určitě to mělo být lepší. Dnešní zápas, že jo, generálka na první mistrovský utkání, kde hrajete v Holíšově derby. Tě co ukázalo, že měl jsi tady drobět slátanou sestavu, chybělo tě 7 lidí, takže co tomu zápasu? Chybělo nám 7 lidí, my jsme víceméně to směřovali dneska k tomu, aby, nebo takhle přizpůsobili jsme se tomu, aby na ten zápas v Holíšově, na ten první mistrovský zápas, aby jsme byli pokud možno kompletní sestavy, takže ty kluky, který máme 4 zraněný, i když to je dlouhodobě tumpach, je po operaci, takže ten minimálně ještě 2-3 týdny určitě, možná že i díl, ale ten zbytek by eventuálně měl nastoupit do toho základu v Holíšově, plus že tam jeden je v zaměstnání a jeden na dovolení, takže nicméně nám dneska chybilo 5 nebo 6 kluků ze základu. Ale dneska nám to zase na druhou stranu si prostě zahráli ty kluci, kteří jsou na hraně a myslím si, že to dneska i zvládli, že to zvládli dobře, protože dokud nám stačí si, protože my jsme byli samozřejmě jenom 11. Plus Blagás náhradní. Plus Golman náhradní, ale ty kluci, co šli vlastně, šel s náma Vojta Fors do Rostu, tak si myslím, že zahrál velmi dobře. Skoro bych řekl až na očekávání. Nebál se hrát v tom směru, jako myslím, že tam zase příslib do budoucna, že tam máme nějakého kluka, který by zase měl poskočit do toho Bčka. Jasný, minimálně do Bčka. Pro toho předpoklady, takže tam je to docela příjemné překvapení a myslím, že i od všech, jako tam vyloženě jsme nebyli z nikoho zklamaný, docela jsme solidně. Fotbal, super hra, chtě hrát fotbal, my jsme se taky snažili, pokud jsme měli sílu, potom ke konci už nám trošku chyběla síla. Váli mohou vyrovnat? Váli mohou vyrovnat, možná i dvakrát, mohou i to otočit, ale zase soupeř měl taky šance. Takže, myslím, že nakonec bych řekl i na ty šance, když to sečtu, tak i ta výhra byla zasloužená, ale to nebylo dneska úplně to nejdůležitější. Říkám, kluci se zahráli, nikdo se nezranil, takže tenhle zápas bych shodnotil pozitivně. Teď nás teda čeká ten první mistrovský zápas v Holíšově, co k tomu zápasu, jenom v krátkosti, v rychlosti? Já právě z toho mám trošku, nebo ne, obavy nemám, ale prostě úplně jsme se ještě nestačili s těma novýma klukama sehrát, ani jeden zápas jsme nesehráli vlastně kompletní v té sestavě, který jsme chtěli, nebo kterou si představujeme a je to derby zápas venku, samozřejmě těch podchodů od nás z naší strany je hodně a byli to hráči důležitý pro nás. Takže my samozřejmě až ten ostrý zápas... Taková osa vlastně odešla, ne? Ta zkušená osa. Tak až ten ostrý zápas nám ukáže, jak na tom budeme i po té psychické stránce, jestli dokážeme ty výsledky vůbec obhajovat z té loňské sezony. Ale my se budeme hrát pořád, snažit hrát ten fotbal útočný, ofenzivní, který nás snad už jako myslím, že i charakterizuje v tom kraji. A uvidíme, na co bude stačit, no s těma budeme. Díky za rozhovor.